Dobrý večer. Od západu přichází teplá fronta. Nejprve v souvislosti s ní začalo přibývat té vysoké oblačnosti znázorněné modrou barvou. Na tom podvečerním obrázku je dobře zřetelná i oblačnost, která se už posunula směrem na východ. A v západních Čechách také kondenzační pruhy za letadly, které jsou vidět právě proto, že ve vyšších hladinách atmosféry je velká vlhkost. Na malý okamžik se vrátím ještě ke včerejšku. Registrovali jsme silný vítr do dnešního rána za uplynulých 24 hodin. To nejvíce zafoukalo na Milošovce. 115 km v hodině, tedy 32 metrů za sekundu. Tady jsou dnešní odpolední teploty, pohybovaly se na většině míst těsně nad 10 stupni Celsia. A teplo by podle výpočtu numerických modelů mělo být i v průběhu zítřejšího dne. Teď se díváte na srážky, zpočátku proměnlivá oblačnost s přeháňkami, teď především vrstevnatá oblačnost na teplé frontě a s ní postupující občasný déšť. Srážky byly dobře vidět právě na odrazech z meteorologických radarů, na snímcích z družice pro změnu oblačnost, která doprovází ten rozsáhlý výrazný frontální systém. V noci přejde jeho teplá fronta, po ní se dostaneme do oblasti tlakové níže, která se označuje jako teplý sektor, tedy mezi teplou a studenou frontu. A bude to tedy znamenat sice protrhávání oblačnosti, zítra může být na některých místech i polojasno nebo skoro jasno, ale zároveň velmi vysoké teploty. V odpoledních hodinách by se u nás měly pohybovat někde v okolí 13-14 stupňů Celsia. Tady detailní model, který ukazuje to, jak to bude s oblačností a se srážkami v průběhu zítřejšího dne, tedy nic významného. A odpolední teploty už jsem naznačila velmi vysoké, nejčastěji okolo 13 nebo 14 stupňů Celsia. Teplo i po ránu 10 až 6, v noci čekejme další postup té frontální oblačnosti směrem k východu, tedy zataženo s deštěm. Od západu se za frontou bude oblačnost protrhávat. Na vítr, který v nárazech může na Šumavě dosahovat až 25 metrů za sekundu, bude ve druhé polovině noci pozvolna slábnout. Zítra převládající polojasno nebo dokonce skoro jasno s teplotami mezi 12 až 16 stupňů Celsia, na horách 1000 metrů střední hodnota odpoledních maxim někde okolo 10-11 stupňů. Západní postupně jižní vítr 3 až 7 metrů za sekundu. Už by se neměly zítra v průběhu dne vyskytovat žádné výrazné nárazy. Biometeorologická předpověď jednička znamenající jen mírnou zátěž. Ve čtvrtek další slábnoucí fronta čekejme proto proměnlivější oblačnost s přeháňkami. Teploty 8 až 12, při mlhách nízké oblačnosti jen okolo 6 stupňů Celsia. Podobně i v pátek, kdy se v polohách nad 1100 metrů nad mořem objeví srážky smíšené nebo sněhové, bude to jen přechodně. Teploty odpoledne mezi 6 až 10 stupně Celsia. No a tady vidíte, že to ochlazení nebude nějak výrazné. Stále tedy postupy jednotlivých frontálních systémů, proměnlivá oblačnost s přeháňkami a teploty odpoledne mezi 6 až 10, respektive 7 až 11 stupně Celsia. To bych počasí. Dobrý večer.